Já bydlím tam. Jo. A já jdu tudy. Tak a už asi... Promiň, povídej. Nechceš jít kousek se mnou? S tebou? Já, jasně. Moc rád. Jsem moc ráda, že jdeš se mnou. Já se tady totiž vždycky dost bojím. Tak to asi ráda uslyšíš, že to dupání byl jenom ježek. A taky, že z téhle temné divočiny bude brzo nový park. Lampy, cestičky a tak. Tak to jsem moc ráda. Sem třeba někdy zajdu. Třeba i s tebou. Parky místo temných zákoutí. To je plán.